při vžívání se do postavy. Jsem nosila těhotenské bříško, které mi bylo zapůjčené, takový tréninkový bříško. A s tím jsem normálně vlastně fungovala, protože jsem se bála, abych nevypadala, jako že mi ho ráno nasadili v maskérně. Takže jsem to vlastně zkoušela, jsem s tím spala, jezdila jsem s tím po Praze, dokonce jsem s tím bříškem odjela i na pár dnů do Itálie. Ve chvíli, kdy jsme se domluvili, že teda tu roli budu dělat já, tak vlastně přišel nápad na to udělat věrně minimálně tu, řekněme, hrací bistu, jako, aby byla věrná a podobná. Hovořit nebo hrát jako s tou maskou je trošku složitější, protože to člověku vezme trochu mimiky, ale zase si myslím, že ten předobraz pana továrníka ve svém reálném životě tou mimikou taky úplně neplýtval a vlastně to tak nějak zapadlo do sebe a myslím, že se to i hodilo a jsem rád, že jsme se vlastně proto rozhodli, i když to mělo tenhle ten složitější proces na to, aby to bylo připravené. No.